Začíná léto a s ním festivalová sezóna, kterou nám otevírá dnešní originální Mejdan. Jak ty bys originálně zbalil holku? Tak především my balíme kluky, když už na to přijde. Tak hlavně oční kontakt. Myslím, že ten způsob není vůbec originální, ale v dnešní době platí odmítání, zvyšuje zájem. Můžeme. Na co tebe balej ženský? Tak určitě, no, jak říkám, no, tak mě ženský balej jako docela často, protože my jsme jako dobrý hráči a ženský mají rádi dobrý hráče. Prosím tě, dneska tady máme akce Andílky. Chtěl bys nějakého anděla domů? Co? Jo, přesně tak. Dneska ses tady vystyloval. Kde máš to KFC? Co jsi měl předtím v ruce? Tak určitě, no, já jsem ho měl v ruce a pak vlastně jako nakonec mi přišla přidávka zleva a vlastně pak už jsem to nějak nestihl vyrovnat, ale KFCčku zůstalo jako pod podjem a jak říkám, jako, hlavně jako, že je dobrá zábava. Honíš se? Jak říkám, je nás tady hodně hráčů, a dobrých hráčů, spravedlivých hráčů a vlastně navodněných hráčů a já se vždycky snažil jako patřit těm navodněným hráčům. Jak si udržuješ takovouhle figuru? Vlastně dneska jsem měl jenom jako 3 snídaně, takže jako nic moc, ale jako bez pečínky jako ani ránu, jako, to jak říkám. No, prostě. Jezdíš na festiáky, kam se chystáš letos? Určitě festiáky to jako, tak určitě, jak říkám, to je pro mě jako prostý slovo, jako festival, protože jako, už ty festiáky jako úplně serou, protože tam se hrajou samý jako sračky, pivní. KD řekl, že mám sbírku motýlů doma a pozval Biggie prostě. Ona by neodolala. Odolala byste? Odolala by, ona kecá. Snažil bych se neprojevit vůbec žádný zájem a ptát se na něco, co vůbec nesouvisí s nějakým balením. Já si myslím, že na holky, jako, který zajímají mě, tak funguje nějaká inteligence a vtip jako dohromady, možná.